Když byl Maxík na tom zápase, tak tam bojovali mezi sebou v tom družstvu, a si tam přišel 117 hráče. V tom jednou houpu na ně řval, že mají nějaký rozmístění a že všichni buď tam motali kolem toho míče. A to je docela sranda. Yeah, what's that? Yeah, that's for that hospital. Yeah. Ty teda s těma šatama mají trošku problémy tady. Emmers, did you just spit?